Já vás vítám u druhého dílu našeho miniseriálu o LED světelné terapii a jejím vlivu na regeneraci a obnovu a anti-aging našeho obličeje. V prvním díle jsme si řekli něco o historii, něco o faktech a o teorii, o tom, jak funguje a jak působí LED světlo na náš organismus, a dnes si řekneme konkrétně, s čím vším vám naše LED světelná terapeutická obličejová maska může pomoci, pokud řešíte, a teď nechci říct jakýkoliv problém s vaší pletí, ale velkou část různých problematik, které pozorujeme na našem obličeji, se kterou vám může LED světelná terapie pomoct. Na začátek bych chtěla jenom říct, že naše LED světelná maska je vyrobená kompletně v Evropské unii, je vyrobená z potravinářského atestovaného silikonu, je omyvatelná, lehká, mobilní, nezabírá žádné místo, může ji používat v podstatě každý člen vaší rodiny, bez rozdílu věku, bez rozdílu pohlaví. Maska je velice komfortní, připne se na obličej pomocí suchého zipu, dvou takových jako upínáků na konci, které si připevníte k obličeji na zadní straně hlavy pomocí suchého zipu. Je bezdrátová, to znamená, nemusíte nikde na jednom omezeném místě ležet. Máte ovladač, který se nabíjí USB nabíječkou, a tato maska je nebo obsahuje 4 typy různých světel. To znamená světlo červené, ve 3 intenzitách modré, žluté a cyan, což je kombinace červeného a modrého světla. A tyto světla vy si volíte podle typu vaší pleti, podle problematiky, kterou řešíte, podle citlivosti a tak dále. A dnes v tomto videu si řekneme, jaký konkrétní účinek má každý typ světla, které obsahuje tato maska na váš obličej. Nejznámější světlo je červené světlo, mě to tady všechno teď padá, se kterým se setkáváte asi podle mě nejčastěji. A červené světlo proniká do nejhlubších vrstev naší pokožky, červené světlo. A červené světlo má velice výrazný anti-aging účinek. Proniká v podstatě až do hypodermis, což je ta nejspodnější část naší pokožky. A červené světlo ovlivňuje tvorbu kolagenu, elastinu, to znamená pojivové tkáně v naší pokožce, a má velice výrazný anti-agingový účinek. V tom slova smyslu, že při dlouhodobém a pravidelném osvěcování našeho obličeje se ta kolagenová vazba, ta kolagenová šroubovice daleko lépe zásobuje, nebo ty buňky se daleko lépe zásobují aktivníma látkama, které na tu pokožku aplikujeme. A tím dochází právě k tomu obnovení, toho posilování těch pojivových tkání. Krom toho má velice pozitivní vliv na strukturu naší pokožky, na takovou tu bledou pokožku, to znamená ta bledá kůže po zimě, a celkově se tak jako hezky vyšťaví, hezky se ta pleť projasní, hezky se
vlastně tam nastartuje ten přirozený glow, to znamená ta zářivost. A samozřejmě má vliv i na takovou tu povadlou, povislou pokožku, to znamená pod očima, oční okolí, takové ty mělké vrásky, s tím vším nám právě napomáhá červené světlo a ještě blízké infračervené světlo, samozřejmě v různých intenzitách. Intenzity si přidáváme vždycky postupně podle toho, jak dlouho tu terapii aplikujeme. To znamená, začínáme na nejnižší intenzitě a zhruba po týdnu přidáváme až na intenzitu 3, to znamená nejvyšší intenzitu, na které už můžeme zůstat. Modré světlo má velice blahodárný a intenzivní vliv na boj s akné. Modré světlo dezinfikuje pleť, čistí pleť do hloubky, čistí pory, hojí zánětlivé procesy v naší pokožce, pročišťuje pleť do hloubky a upravuje velikost pórů. To znamená, modré světlo je primárně určené pro boj s akné, s výraznýma pórama, s nečistou pletí, se zanesenýma pórama a s takovou tou buď pubertální, anebo hodně, hodně problematickou pletí. Má blahodárný vliv na takovou tu podrážděnou pleť. Pleť, která reaguje právě tvorbou nějakých pupínků nebo nějakých výsevů, například po nějakém dráždivém jídle nebo po nějaké dráždivější kosmetice. Všechno to, co na té pleti se projevuje takovým tím projevem pupínků nebo akné nebo takové té nečisté pleti, s tím vším nám pomáhá modré světlo. A žluté světlo už není tolik známé. Žluté světlo má úžasný vliv na veškerou problematiku, kde potřebujeme tu pleť, já řeknu v uvozovkách, opravit. To znamená všechno to, co se projevuje na té nejvrchnější části naší pokožky. Ať to jsou ekzémy, ať to jsou různý lišeje, dermatitidy, ať to jsou pigmentace, ať to jsou šupiny, nesjednocená hydratace na té pleti, pocit suchosti, takovej ten stažený pocit. Všechno to, co potřebujeme na té naší pokožce opravit. S tím vším nám pomáhá žluté světlo, které je velice, velice hojivé a máme s ním úžasnou zkušenost u všech klientek, který právě třeba v zimě zaznamenali lišej na bradě, dermatitídu na bradě a tak dále. Ale i u klientek, které mají pigmentace na obličeji, protože to žluté světlo ty pigmentace výrazně zesvětluje. Kruhy pod očima. To je další věc, která často ženy trápí a žluté světlo s kruhama pod očima a celkově s tím očním okolím velice dobře na to oční okolí působí. A pak tu máme kombinaci světel červeného a modrého. A tento odstín máme popsaný jako azurová nebo cyan. A je to speciální kombinace, která je určená pro velmi se mastící pleť, to znamená na regulaci mazotvorby a na takovou tu citlivou podrážděnou pleť. To znamená pleť, která reaguje
na výkyvy v té mazotvorbě, přechody z tepla do zimy, různý výkyvy, kdy dva dny se nám extrémně mastí nos a pak máme zase pocit suchosti. Prostě na té pleti ten lipidový film nefunguje úplně dobře. U té masky samozřejmě každý obdrží tenhle ten informační leták, tuhletu brožuru, kde to je samozřejmě velice podrobně a dohloubky popsáno. Já jsem chtěla primárně v tomhletom díle poukázat na to, že mít jenom nějaký prostředek, nějakého pomocníka, který svítí pouze jedním typem světla, je za mě škoda, protože můžeme využít i další funkce, které LED světlo na náš organismus a na naší pleť má, ale ne každá maska na trhu tyto světla obsahuje. Ty různé typy barevných světel se můžou mezi sebou během jedné terapie kombinovat. Můžete mít typ pleti smíšená, v zimě jste zaznamenali lišej na bradě, máte pigmentace, ale už samozřejmě řešíte i anti-aging, to znamená vyhlazení a projasnění. Tam bych doporučila, nebo je ideální, kombinovat světlo žluté a světlo červené. Pak například můžete mít akné, ale je vám třeba 50. Můžete mít menopauzní akné. Můžete mít zanesené velké pory a k tomu ještě chcete řešit anti-aging, povrchové vrásky, vyplnění té pleti, projasnění, upozadění nebo odstranění té bledosti. Tam je ideální použít světlo například modré a červené. Můžete být majitelkou suché kuperózní pleti. Tam můžete svítit pouze žlutým světlem. Například trpíte na výkyvy v mazotvorbě, kdy ta vaše pleť je velice nestálá, to znamená například při různých výkyvech, ať vašich vnitřních tělesních nebo povětrnostních, ta vaše pleť tím, že nemá dobře vyrovnaný a dobře funkční bariérovou schopnost, lipidový film, tak se můžete extrémně lesknout. To znamená, můžete používat světlo tyrkysové a potom například svítit světlem červený. Máte doma adolescenta, pubescenta s pupínkama, který prostě řeší výsev pupínků na tvářích, on může svítit například pouze světlem modrý. To znamená, vy tu masku můžete opravdu využít absolutně na maximum a nejenom vy, ale i vaši členové rodiny. Takže LED světelnou terapeutickou masku, kterou si můžete objednat u nás na e-shopu v takovéhle krásné krabici s krásným cestovním pouzdrem, s takovým pytlíkem, se kterým můžete cestovat. Já jsem měla masku sebou samozřejmě na dovolený, můžete s ní cestovat na chalupu, k rodičům, prostě kam chcete. Masku máte uzavřenou tady v takovémhle krásným cestovním pytlíku. Pokud se rozhodnete používat LED světelnou masku, ideálně já doporučuji ji používat ve večerních rutinách nebo ve večerních rituálech, ale samozřejmě, pokud chcete, můžete ji používat i přes den, pokud máte čas. Ve večerních aplikacích je to trošičku, bych řekla, výhodnější v tom slova smyslu, že naše pleť regeneruje v noci, když spíme. A vy v té pleti nastartujete ty regenerační procesy.
Ale například, pokud víte, že vás ten den čeká nějaká významná událost, svatba, křtiny, narozeniny, prostě významná událost a chcete vypadat opravdu top strop, tak doporučuju třeba 15 minut svícení před tím, než si uděláte svoji kosmetickou rutinu a krásně se nalíčíte. Já nedoporučuju tu masku aplikovat na úplně čistý obličej bez ničeho. Stejně tak se ale nesmí ta maska, nebo neměla by se ta maska, ta světelná terapie, aplikovat na obličej, na kterém je nanesené nějaké sérum nebo krém. Protože ta vrstva, kterou ty přípravky na té pokožce vytvoří, vytvoří takovej jakoby štít. A přes tu sílu těch přípravků, ty světelné paprsky neproniknou dostatečně hluboko do pokožky, protože se o tu vrstvu toho krému nebo toho séra zlomí. Jak tu masku využít? Co pod ní doporučuji používat ve večerní rutině? Jak a kdy, který přípravek? O tom si povíme v dalším díle tohoto seriálu, to znamená v závěrečném třetím díle, kde si spolu v koupelně ukážeme, jak připravit pleť a které přípravky doporučuju, pokud používáte BHA chemický peeling a nebo ve dnech, kdy ho nepoužíváte. Pokud nepoužíváte kosmeceutiku Age Attraction, to znamená tyhle ty naše omlazovače, tak se prosím buď se mnou poraďte, a nebo si pořiďte s LED světelnou maskou jeden typ z našich elixírů podle typu vaší pleti, který budete aplikovat na vaší pleť před tím, než budete svítit maskou na obličej. Pokud na tu pleť budeme aplikovat nějaký prostředek ve formě elixíru, což jsou tyhle ty naše černé lahvičky s pipetou, tak ta regenerace a ta obnova a ten progres na té pleti je umocněn tím svícením a vy ten efekt vidíte velice, velice rychle. To znamená, jak kombinovat BHA chemický peeling a jak a který typ elixíru nanášíme, když svítíme LED světelnou maskou. O tom si povíme v dalším díle. Pokud už teď máte nějaké dotazy, napište mi prosím do komentáře. Já na ně velice ráda odpovím právě v tom posledním díle, anebo vám samozřejmě odepíšu. Pokud máte nějaký námět, o kterém byste se chtěli dozvědět víc v souvislosti s LED maskou, opětně vás poprosím, abyste mi napsali komentář. Dejte like tomuto videu, pokud se vám toto video líbilo. A pokud ještě neodebíráte pravidelně můj kanál Spolu v koupelně, tak dejte odběr, aby vám neuteklo žádné další video. A poslední, třetí díl, step by step aplikace skincare versus LED světelná terapie, vyjde už příští týden. Mějte se krásně a už teď se na vás těším. Krásný den!